Takže ahoj, já vás tady vítám u tohohle nového videa. Dneska jsem si pro vás po dlouhé době připravil zase skutečný příběh, neboli příběh jednoho záhadného úmrtí jednoho amerického vojáka. Opravdu jsou tam dost zvláštní podivné věci a dost nesrovnalostí, takže snad se vám příběh bude líbit. Jinak mohli jste si všimnout, že teďka bohužel minulý čtvrtek ani tento čtvrtek nevyšlo žádné video, a to z toho důvodu, že jsem měl počítač v opravě, takže jsem neměl kde stříhat, takže jsem měl opravdu jenom tyhle předpřipravené videa, které jsem si udělal dopředu, abych aspoň něco pro vás měl, aby tady jako třeba dva týdny nebylo úplný ticho. Takže aspoň to jedno video týdně, aby bylo. Takže já už to zase okecávám a melu blbosti, takže se pohodlně usaďte a my jdeme na samotný příběh. Tento náš bizarní příběh se odehrává v roce 1956 na Holomanově letecké základně v Novém Mexiku. Dva američtí vojáci, seržant Jonathan Lovett a major William Cunningham, na misi prohledávají liduprázdný terén a cílem jejich mise je zajistit nějaké úlomky ze střel z nějakého nedávného testu, co tam oni testovali. Bohužel v jeden okamžik se právě ten Jonathan trošku vzdálí tomu svému parťákovi, údajně jenom za písečnou dunu, a netrvá to ani několik minut a hned se zpoza té duny ozve křik tohoto Jonathana. Ten vyděšený William samozřejmě okamžitě běží za tu dunu zjistit, co se tam děje, a když tam přiběhne, tak nevěří svým očím. Údajně nad Jonathanem by se měl znášet nějaký stříbrný disk, z kterého trčí něco, co vypadá jako nějaký had, který právě drží toho Jonathana za nohu. A když mu ten William chce právě pomoct, tak prý to nejde. Prý najednou je, jakoby kdyby ho něco ovládalo a on se nemohl hnout z místa. Prostě, že byl úplně paralyzovaný. A tak právě může jenom bezmocně přihlížet tomu, jak ten jeho kolega, ten Jonathan, je vtažen dovnitř toho talíře, a následně ten talíř odletí pryč. A právě když ten talíř odletí a ten William zase dostane jakoby moc nad svým tělem, tak právě okamžitě v tom šoku se rozeběhne k jejich úkrytu, kde se rádiově spojí se základnou a tam jim vylíčí všechno, co se stalo. Ale je tady vůbec nějaká šance, že by mu tohle někdo věřil? Jak už jsem říkal, tento incident se stal v Novém Mexiku a mělo by to být přímo v oblasti Bílé písky. Zkusím to najít na mapách a hodím vám tady prostřižek, abyste si udělali představu, kde asi to tak nějak je, nebo i jak to tam vypadá. Potom, co se ten náš William teda spojil s tou základnou a všechny jim to vylíčil, tak samozřejmě oni pro něj poslali, on se dostal na tu základnu a začalo třídenní obrovské pátrání po tom Jonathanovi. Přičemž oni prý prohledali plochu až 160 km čtverečných. Dokonce prý ty kolegové z té jeho základny potvrzují, že viděli na radaru opravdu nějaký zvláštní předmět, který byl strašně rychlej, a právě že jakoby zachytili nějaký se pohybující signál, ale že to bylo prostě tak rychlý, že ani nedokázali jako říct, co to bylo. Samozřejmě celé ty tři dny toho Jonathana prostě nikdo nenajde, a tak se začnou ty lidi trošku i přiklánět k té verzi, že ten William toho svého parťáka zabil a někde se zbavil těla, a touhletou historkou o UFO se snaží jenom zakrýt stopy, aby nešel do vězení. Těchto nastření je zproštěn po tom, co právě, jak jsem říkal, po těch třech dnech, asi 16 kilometrů od toho místa, kde se ten incident stal, najdou právě tělo toho Jonathana. A to v opravdu příšerném stavu. Jeho zranění údajně svědčí o tom, že mu to nemohl způsobit jenom jeden muž, a navíc uprostřed pouště. Ale když ho teda nezabil ten William, tak kdo teda? Samozřejmě po ohledání toho těla se přijde na to, že tam nezůstala ani jediná kapka krve. Což je vlastně dost zvláštní, že najdete tělo a v něm není ani jedna kapka krve. A ta pitva pak dokonce potvrdí to, že ten člověk neumřel na vykrvácení. Takže to je další jako divná věc, když prostě nemá tu krev, ale na vykrvácení neumřel. A bohužel to jeho tělo má mnohem více náznaků, že se s ním dělo něco fakt jako divného. Třeba například
on tam má na tom těle opravdu precizní zásahy, jakoby třeba skalpelem nebo něčím, že prostě se až nedá věřit, že by to někdo mohl takhle jako třeba rozříznout. Že tady třeba píšou, že od špičky brady k hrtanu vede čistý řez, na češ mu chybí jazyk a ten byl právě z těla výjmutý stejně hladce jako oči, genitálie a konečník. A navzdory tomu, že tento Jonathan měl umřít před několika dny, tak jeho tělo prý nevykazuje žádné známky rozkladu. A vlastně ještě taková jedna maličkost k tomuto, že kousek od toho místa, kde se našlo to tělo, tak se najdou i mrtví kojoti, kteří se snažili krmit tím masem toho zemřelého. Takže jakože by se tím jakoby otrávili, tak to myslím. Což je taky dost divný. Nic z tohohle prostě nedává smysl. Ty jeho rány, to, že neměl žádnou krev, to, kde vlastně ty 3 dny to tělo bylo, prostě ať ho zabil jakoby kdokoliv, tak to asi musel být někdo, kdo měl přístup k nějakým opravdu hodně velkým technologiím, protože tohle by asi prostě nešlo jen tak, jako že by ten jeho kámoš, ten William, že by ho tam nějakým obyčejným nožem takhle prostě precizně rozřezal a ještě takhle divně. Samozřejmě celý tento příběh je tajnej. Tajnej ve slova smyslu, že prostě je to jeden z příběhů, který nechce vláda, aby se o něm vědělo, a tak se prý údajně snažili ututlat všechny možné zprávy, co by se o tomto mohli rozšířit do médií nebo tak. Takže celý tento incident prostě proběhl v klidu, potichu, aby nikdo nic nevěděl, a to, co se prostě dostane ven, jako pár takovýchhlech příběhů anebo střípky tohodle všeho, tak prostě to už jim jako tolik nevadí, protože to přihrává lidem, co o tom točí konspirační teorie, jako třeba já, protože samozřejmě všichni si říkají, že tohle to jsou jenom vymyšlený keci a že na tom není nic pravdy, ale to my samozřejmě ani neříkáme, jako my konspirační teoretici. Prostě to je na každém z nás, aby si každý o tom udělal obrázek, jestli tomu věří nebo ne. Ale za mě je ten příběh fakt jako divnej, nevím jako. A když si třeba vezmu i to, že ty postavy a prostě hodně věcí v tom příběhu se dá jako reálně doložit, že se to fakt stalo nebo že to fakt existuje, tak nevím, mám z toho takový divný pocit. Každopádně takovýchto případů vláda prostě před námi schovává spousty a myslím si, že jsou věci, které se vlastně ani nikdy nedozvíme. Takže já doufám, že se vám tenhle ten příběh líbil. Na příští nebo přes příští video bych rád chtěl vybrat nějaký příběh od vás z komentářů, co jste tady psali za tu celou dobu, abyste viděli, že to neignoruju, akorát jsem se k tomu ještě jako nedostal, ale teď právě bych rád chtěl, takže nevím, co jste tam psali, že byste chtěli Bluebeam a takové to nějaké věci, no nevím prostě, co tam všechno bylo. Takže se na to mrknu, něco bych z toho vybral, nebo jestli za něčím si stojíte a něco byste fakt chtěli vidět, tak mě to tady klidně připomeňte do komentářů. Já se na vás budu těšit zase u příštího videa, mějte krásný týden a čau.